Orkán Niklas zasáhl i do přípravy našeho reportéra Martina Hlaváčka, který se chce za měsíc stát ze 120-kilového muže maratonským běžcem. Poryvy větru byly tak silné, že mávaly i s jeho statným tělem. Na druhou stranu, během včerejší přípravy by se nejspíš neudržel na nohou i bez ní. Rozhodl se totiž změřit své síly s profesionálními rugbystkami a můžu prozradit, že jejich trénink je opravdu kus dřiny. Běhání v sestavě a rychlé házení míčem mezi sebou bylo jen slabé rozhřátí, tak aby mohl začít trénink slavistických rugbystek, které nezastavil ani Orkán Niklas. Tohle je zrovna atletický trénink, takže tady posílíme hlavně koordinaci pohybu a běhání. Já mám dělat kliky, jo. A zvedni se jednou klik, jeden, pojď. A tohle byl teprve začátek. Co je rychlej, a to bylo teprve takové malé rozkoukání. Následuje nutné protažení celého těla. Tohle můžeme vysílat. Potom skok přes překážky s míčem za zády. Tak by mohl někdo přede mě, že jo? To budeš ty první. Proč já první? Počkat, já... A co je tam co? To je tvoje, ty máš svoji. A proč mám dvě? No ty máš schválně dvě, rozumíš? Já už potím krev. Rugbystky se zatím sotva zadýchaly. Holky jsou rugbystky a oni se snaží všechny ty chlapy, víš, předhonit. Tak určitě. Ten trénink, co my nazýváme kolotoč nebo obíhaná, je jeden z nejtěžších našich tréninků na myšlení, což mi připadalo, že ty si zvládnul během dvou kol krásně. Celý to bylo hodně o nohách. Pojď, na druhou stranu. Rychle, točíme. Maria. Jako holky, a jak mi dokázou odrovnat? A to neděláme nic nemravného. Už konec, ani zdaleka. Je to nedospělácký, to budeš menší. Kapse, abych šel domů. Rugby je o tom, že tady se uplatní úplně každý, jak kdokoliv, takže určitě bychom tě vzali. Tak tohle, co to byl můj úplně nejhorší trénink. Prostě rugbystky vůbec nic nezastaví. To, že je venku 9 stupňů a fouká silný vítr, vlastně nikoho nezajímalo. Jestli bude moje příprava na maraton dobrá, se ukáže už 3. května. Tato děvčata by ho ale rozhodně do jedné zvládla okamžitě. Pro televizi Barrandov, Martin Hlaváček.